Ahoj, vítám vás u další epizody podcastu No Filter. Mým dnešním hostem je Ivana Jungová. Dobrý den, Ivanko. Dobrý den. Moc vám děkuji, že jste přijela. Ivanka je mým speciálním hostem protože se mi líbí její pozitivní energie a možná ji znáte všichni na Instagramu, že vlastně Ivanka tančí na videa, v přírodě na písničky, ale to už se dozvíte víc. Ivanko, tak jak byste se představila? Tak já se představím jako umělkyně, protože vždycky jsem cítila ve své duši, že mám něco světu nabídnout. A začala to vlastně s těmi kolážemi hodně, kde jsem prostě si vystřihávala různé malé obrázky z časopisů, třeba tenkrát to z televize, nebo takový ty, jak bývaly, že ty programy. A dávala jsem jakoby dohromady takové nové světy na ten papír. A pak vlastně velkou mojí vášní je tanec. Bylo to i od doby, že Patrika Swayzeho, kdy tančil v říšný tance, které jsme všichni obdivovali. Ano. Mambo a ty tance. A vlastně, protože jsem byla na menším městě, tak jako neměla jsem možnost to úplně rozvíjet, ale když jsem vlastně přišla na vysokou školu, tak jsem si našla takovou taneční skupinu Studio Lucianova, kde právě ten lektor výborně kombinoval různé styly tance, což mě do dneška právě hrozně baví. To rozdíl, že to bylo od jazzových kroků i přes step, právě samba nebo ty latinsko-americké tance, výrazový tanec. A vlastně se mi hrozně líbí uvolnit díky tomu ty své pocity. Že bych to každému vlastně doporučila, ten tanec je krásná forma relaxace, aby se člověk cítil prostě dobře. Uvolnění nějakých emocí, pocitů, takže vlastně projevujete tím třeba i své nálady. Tím, určitě. Že videa točíte poměrně často, téměř každý den, že? Takže tam podle toho, jakou vyberete třeba písničku, tak takovou máte emoci, pocity, náladu, je to tak? No a je to vlastně zajímavé, že i když třeba člověk není v dobrý náladě, nebo má právě nějaký splý, nebo má horší období, což se mi taky stalo, třeba jsem točila ty Lady Gaga, tak a říkala jsem si, no a bude to na tom videu vidět, jestli to prostě bude vůbec použitelný. A jsem jako... viděla, že to tam nějaké je zachycený částečně, ale vlastně pak jsem si říkala, že to je dobře ukázat, že člověk není vždycky v pohodě, není to prostě jenom o té radosti, ale většinou skrz ten tanec se do té radosti dostanu, toho pocitu, že opravdu prostě 1-2 písničky, já teda točím většinou i víc těch tanců najednou, takže to je takový proces očišťující se. Zajímavý. Ivanko, jak jste se k tomu dostala, nebo vlastně Instagram, že není úplně tak dlouho venku, nebo populární je to tady pár let, tak co byl váš první příspěvek, nebo jak jste se rozhodla, že budete dělat tyhle tance? Ne, vlastně Instagram jsem se založila kvůli těm kolážím spíš, protože ta komunita kolážovací má i různé akce právě přes Instagram, jako je třeba Februláž, což je hrozně zajímavá akce, kdy ty kolážisti vlastně z celého světa každý den vytvářejí jednu koláž na dané téma, je to prostě na ten daný měsíc a jsou to témata od jako třeba psa, abstraktnější pojmy, láska nebo další jiné věci, takže to je hrozně zajímavý, to jsem několik jako roků se i toho zúčastnil se do dneška, protože mi taky přijde zajímavý, že se člověk jednak i vykolážuje do nějakých dalších jako postupů, tak je tam takový ten proces, že čím víc člověk kolážuje, že třeba začne trhat ty papírky, třeba si najde se nějaký jiný styl, jo, a vlastně ukazuje mu to ty nové možnosti. A tančila jsem si vždycky jenom tak pro sebe, nebo ale i třeba i ve veřejném prostoru. Manžel mě někdy natáčel, třeba někde jsme byli na krásném místě, na hradě, nebo někde na cestách, nebo v cizině. Tak jste si udělala video. Tak jsem si prostě udělala video, ale nikde jsem to nezveřejnila. Ale vlastně postupem času nějak, vlastně o to vzniklo od toho Huam, což ještě tam jako byl první video, který narostlo, měl obrovský zhlédnutí, kdy já jsem prostě měla radost na chalupě, vyběhla jsem s takovou jako kytičkou, větvičkou a říkala jsem Huam, takový ten pokřik, což je takový léčivý jako popěvek, takový jako šamanský, ale je to manžel mi tím, jako když mi třeba byla hlava, tak mi to jakoby tím uklidňoval. A tam prostě to bylo takový, a na lidech to nějak zarezonovalo hrozně, ale až po čase, jo, že nejdřív se nic nedělo a třeba měsíc, 2 a pak prostě najednou začaly stoupat tam ty přístupy, komentáře, ale vlastně nabalilo se taky spoustu těch hejtrů.
Což byl jako problém před mě jako člověka, který byl dost introvertní, mě to dost zaskočilo. A bála jsem se to číst, jsem to třeba raději třeba nečetla, nevěděla jsem, co s tím, potřebovala jsem si to nějak jako s tím vypořádat. A vlastně jsem zjistila, že to je přesně to, co potřebuju, že v sobě, že jsem si nějakým jako uzavřela možná v dětství nebo obrnila před tím, že někomu se něco nelíbilo na mě. Třeba něco bylo, že tomu nerozuměl. Já jsem si, že to vždycky většinou je to z nepochopení. Že je to nezvyklý výraz, nezvyklý pohyb, něco, co člověk nezná třeba ze svého života a odsoudí to ale, jo. A já bych byla ráda a právě, že bojuju si myslím i za ty lidi, kteří mají třeba strach se vyjádřit, strach ukázat to, co mají v sobě, co je to jejich srdeční záležitostí, ale prostě narazí na to nepochopení a prostě stáhnou se do sebe. Ano. Takže tohleto, a tím já jsem si teda prošla a jsem ráda, protože ty začátky byly dost těžký. No. Pamatujete si váš třeba první negativní komentář, kdy jste vlastně přidala video, co bylo první, co vás třeba zaskočilo? No, mě nejvíc zaskočí asi ty projevy jako tělesný, že komentují všechno. Podpaždí třeba. Jo, tam prostě jsou jako hnusné komentáře. Ohol si podpaždí. Vlastně, že ty lidi zuby, jo. Prostě všechno. Ohol si podpaždí. Všechno. Jo, a já si myslím, že a tím si procházíme podle mě v dětství, že jako komentují jako spolužáci. Co je komu do toho, že? No, spolužáci nebo někdo komentuje to jak vypadáte. Ale tak mě se třeba, jestli vás to uklidní, mě se v každém podcastu smějou, že se mi nehybou rty, že je mám mrtvý, že jsou kačená, že se mi nehybou. No. Takže dívejte, vám řeknou, holte si podpaží a mě řeknou, že já mám nepohyblivou, to tak si můžem plácnout. To je v pohodě, to se prostě ve světě děje. Takže, ale důležité je, že se to nevzdala. A šla jste vlastně do toho dál a pokračujete a jste vlastně docela známá. Už byla jste i v show Jana Krause. Jak to vlastně vzniklo, že jste se tam dostala? No, velmi produkční, která se právě mě sledovala na tom Instagramu. A je fakt, že v tu dobu už mě lidi poznávali na ulici, chtěli se mnou fotit na různých akcích, na koncertech, i třeba v restauraci. A vlastně kolikrát se potkala i známou osobnost, třeba Honzu Cinu a prostě já bych jako prošla kolem a on mi zastavil a říkal, tančete dál a to bylo takový v tu dobu hrozně pozbuzující. Taká motivace, že? No a do show Jana Krause, no měla jsem trošku obavy, přiznám se, protože vím, že umí být dost jako takový ostrý. Ale říkal si, že v tuhle danou životní chvíli, že to dám, že to dokážu nějak zvládnout a že to bude ten posun dál zase, no, jakým způsobem. Pomohlo vám to nějak? Třeba narostly vám díky tomu čísla, posunulo vás to, nebo... No, myslím, že duševně určitě, že jsem si jako říkal, že to je hrozně hezký i být na tom pódiu a prostě vyjádřit i to nadšení a to, že jsem tam mohla i zatančit, to jsem byla hrozně ráda. A že se to prostě opravdu to nadšení jako šířilo úplně dál tím publikem, že byla skvělá odezva a že i ten pán Karlos vlastně to uznal nějaký moje to taneční umění nebo nějaký způsobem tu svobodu. Prostě. To je právě to, co se mi na vás líbí, že mně přijde, že vy si fakt to užíváte, stojíte někde v přírodě. Já právě jsem se chtěla zeptat, kde se ty videa točí, protože často je to na podobném místě, jestli máte někde u domu nebo pod bytem vlastně někde svůj oblíbený koutek, jak bych řekla, a tam chodíte natáčet ty videa, co třeba jak reagují lidi z okolí, nebo... No to místo neprozrazuj, to si nechávám jako to svoje malé tajemství, ale v podstatě mám, ale právě, že já tím, že točím všude možně, třeba jsem byl s manželem na konferenci vědecký a já jsem tam byl jako accompanying person a točila jsem třeba v Dublinu, v Irsku, prostě v parku a opravdu mě třeba kolem prošli nějaký lidi, maminka třeba s kočárkem, no a přišla a zeptala se, co vlastně dělá, zajímalo jí to, ale bylo to v tom pozitivní slova smyslu. Takže mám jako i ty pozitivní, nebo jsem tam natáčela video taky prostě u sochy, jakoby sochaře Flanagana, který tam má jako králíka, nebo taky. A prostě vyšel pán a zatleskal mi po tom tance. Takže vlastně si myslím, že nebo měla jsem i předtím obavy, jestli to nebude zbuzovat i nějaký třeba nenávist, jako i v tom reálném životě, ale zatím se mi to nestalo.
Tak to by bylo smutné, kdyby to v někom vzbuzovalo nenávist, když vlastně tím nikoho neobtěžujete, děláte to pro sebe a třeba ba naopak to někomu může zlepšit náladu a povzbudit. Já ještě vidím, že vy máte vždycky nějaký speciální outfit, nějaký krásný šaty, máte i takový náhrdelník. Vy si sama tvoříte jako outfity, plánujete. Co mi řeknete k tomuhle? Jo, to je určitě moje teďka nejnovější vášeň. Právě třeba já jsem chtěla se jakoby rozvíjet jako šití, jakoby navrhování oděvu. Manžel mi pořídil tyhle ty špulky a zase to nakonec udělal teda náhrdelník. Ano. Ale v podstatě to zase něco novýho, prostě vždycky napadne nějaký neotřelený nápad, jak to využít. No a stejně tak to oblečení, protože tak mi přijde vlastně škoda, že pořád se plýtvá oblečení, nebo že nějaký způsob kupujeme si pořád nový oblečení, chrlí to ty řetězce, že jo, spoustu toho oblečení. A tak jsem si říkal, využiju třeba ze sekáče nebo z nějakých obchodů a dám to dohromady a zkusím něco nového vymyslet. Takže podporujete takhle planetu, vlastně šetříte ji tím. No. A sama si vidím na vás, že vy máte krásně i slazený jako barvičky, takový jako a máte tam zip, což znamená, že vy to můžete i, nebo tady, jestli se mi to zdá. No ten zip je tím, že je to využít, já jsem ho neodpáral a nechávám tam všechny ty věci a já se snažím jakoby využít veškerý ten oděv a zakomponovat to do toho. Já jsem si říkala, jestli to třeba nerozepnete a ještě z toho nebudete mít nějakou vlečku nebo něco. To ne, ale mám třeba potom teďka dělám ty návrhy, že se snažím to třeba zakomponovat, že právě ten zip jako využiju opravdu na to zašití, vlastně, že ho tam nepředělávám, ale využiju, co tam je. Takže všechno si takhle tvoříte sama. A přemýšlela jste, že byste třeba byla návrhářkou pro někoho? To by byl můj sen, se to stát tu návrářku. Tak třeba to uvidí někdo, kdo by měl zájem a po případě já plánuji nějakou svoji kolekci do budoucna, která bude na charitativní účely, tak můžeme nějak třeba propojit síly a aspoň takhle by se vám to splnilo do začátku. Ale třeba i ty šperky. Já si myslím, že je spousta lidí, kteří mají ten podobný vibe, jak se říká, tak třeba zkusit s tím, nebo už jste to zkoušela někomu nabízet, máte něco takového jako nějaký svůj e-shopping, nebo jak bych to řekla? Zatím ještě nemám, ale je fakt, že lidi jako by chtěli nějaký merchandising nebo něco prostě se mnou spojenýho, takže na tím právě přemýšlím, protože manžel dělá skvělý takový obrázky z chaosu, jako, že tam jsou jako, že by se teda udělal jako potisk, takže jako tímhle směrem se chceme třeba vydat a vlastně mě bavilo i třeba si jako látkový šperky. Vlastně já jsem zjistila, že mě to hrozně pomáhá, kromě toho tance a tvoření a koláží, tak prostě třeba pracovat právě s tou hmotou, s tím materiálem a nějak to drchat a taky to jako nějak vytvářet co nový. Super, změnila jste manžela, který vás přivezl, podporuje vás. Jak třeba má názor na to, že vy se projevujete na sociálních sítích, jste teď jako víc vidět, že když třeba přijdete spolu do společnosti, jak to vnímá? Jo, on mi hrozně fandí. A právě to je hrozně hezký, já jsem potkal tu spřízněnou duši, že jsme spolu hrozně let a vlastně jsem mohla před ní právě otevřít. To je to, co jsem teďka potřebovala udělat jakoby i dál, jakoby to rozšířit jako do společnosti. Když mám třeba lidi jako komunitu, že jste kolážist nebo kamarádek, při které můžu být sama sebou, ale předtím mi to dělalo velký problém. Jako, a jak dlouho jste s manželem spolu? No teď už to je 28. rok. Takže takhle dlouho. A řekla jste hezky spřízněná duše, takže jste tak ve všem jako podobně naladění. Jo, já myslím, že my jsme jako rozdílný, ale tím to jako lépe funguje. Ale má smysl pro umění, pro knížky, máme filmy, rádi se díváme prostě do přírody a zase mě inspiruje vlastně tím jiným. Já jsem byla dost městská, ale mě třeba inspiroval se právě do té přírody, do lesa, chodíme na houby nebo tak, takže vlastně se vzájemně podle mě inspirujeme. Já ho zase třeba vezmu na výstavy, ale jako je to moc hezký. To je hezký. A líbí se mi, že teda drží s váma, že vám nic nezakazuje a nechává tyhle projevy. On je svobodomyslný člověk jako já, takže to jsem moc ráda. Já jsem se ještě chtěla zeptat, vlastně vy máte
videa na různý styly hudby. Vy nemáte určenou, nebo mně přijde, že tam jsem nenašla, jako co je váš vlastně styl té muziky, co je pro vás jako, že jste třeba doma jenom tak si pustíte hudbu, tak co si pustíte? Tak já mám spíš asi speciální umělce ráda a ráda experimentu nacházím ty nový, takže třeba Regnbone Man, nebo prostě a vždycky, já zbožňuji třeba Colors of Ostrava, tam jezdíme jako každým rokem s manželem a vlastně vždycky si tam najdeme něco novýho. Třeba se to objevilo to No Name skupinu, kterou jsem taky udělala tanec jako na jejich písničku a vlastně se to hezky pak propuje, no, že vlastně ty třeba Lady Gaga měla předtím manžel víc rád, ale já jsem jí třeba teďka zase tam lidi chtěli zatančit jako na její písničky a já jsem třeba neznala ty její nový songy, takže díky tomu právě to je hezký, že objevuju i toho hudebníka zpěváka díky tomu tanci. A že nějaký zase si k tomu jako najdu svoji cestu. Takže já mám ten hudební jako žánr hodně jako široký. Jo. Já jsem vlastně, když po revoluci začaly ty koncerty, se chodila na hodně koncertů. Měl jsem oblíbený zpěváky, který se konečně chtěla vidět naživo, jako Michael Jackson, Tinu Turner, Briana Adamse, Roxette, jo, to byl můj úplně první koncert. Ale do toho ještě mám rád i jazz a prostě třeba Candy Dulfer, saxofonistku, prostě úžasnou. Jo, takže... Já jsem třeba jako u vás viděla, že jste dělala tanec nebo týden s Taylor Swift, takže jsem si říkala, asi nejste svitství, nebo jak se to říká, ti její fanoušci. To tak... spíš bylo jako od fanoušku přání, ale vlastně mě přeje hezky, se to takhle prolíná a že třeba ty sami hudebníci mi řeknou, abych natočila na jejich novej song, tak to mi přeje hrozně hezký. Jo, oni i jako přímo... I samý rapper třeba oslovil, nebo nějaký pak fakt přímo hudebník. Přímo takhle, jo, vás osloví. A jaký třeba rapper vás oslovil? No to byl myslím nějaký slovenský, ale jako fakt různý, jako různý jména, no. Že vám tak napíšu, udělejte tanec. No. To je ale hezký, že? Že prostě... No tak to je přijde, že to hezky, že já jsem si právě říkal, že že to už mi jako nestačí úplně jako tam přidávat dodat ještě tu hudbu a že by bylo ještě fajn jakoby přímo na místě tančit, buď na ten nástroj toho hudebníka nebo na ten zpěv, takže to chci ještě dovést dál, nebo i prostě na zvuky, chci to jako dál rozvíjet. Teď si tak, Ivanko, jenom zeptám, nevím, jestli to bude příjemná otázka, nebude příjemná. Myslíte si, že to třeba hodně lidí nebere, že si z vás dělají legraci? No, to je ta častá otázka, ale já jsem s tím srovnaná, protože jako to, co dělám ze srdce, podle mě nemůže být směšný, jako za sebe, ale vím, že spíš je to asi problém těch lidí, že si myslí, že každý má prostě někde tu morálku nebo takové ty věci, co si můžeme dovolit, ty normy, ty hranice jinde postavený. A já to mám prostě hodně doširoka a chápu, že to někoho může třeba i děsit nebo nějakým způsobem se znelíbit. A já se myslím, že jinak nemůžu. Já jsem prostě byla vtažená, já si představila, jako, že jsem v nějaké studni a že z ní musím prostě vylézt a musím nějak ukázat jako sebe, protože to bylo hrozně důležitý. Takže vlastně si myslím, že jsem prostě ráda za každého člověka, který to vnímá upřímně, který vidí to moje nadšení a vnímám je takovou, jaká jsem. Jste řekla hezky. Takže opravdu všechno, co dáváte na ty sociální sítě, jsou ze srdce a to jste prostě vy. Neděláte to proto, abyste byla nějak víc vidět, ale děláte to prostě proto, že vy to tak cítíte. Přesně tak. A jaká je vaše třeba vidina? Nebo tím, že každý den jste aktivní, máte třeba od toho nějakou představu nebo očekáváte, je tam možnost třeba navázat s vámi nějaké spolupráce, nebo to máte čistě takhle jenom jako pro svůj pocit? Já to čistě o radosti, ale vlastně zároveň řeším, jestli to nějak neposunu, ale spíš jak lidé chtějí třeba, abych je učila tančit nebo nějakým způsobem, tak o tomhle přemýšlím, třeba tancem proti stresu, nebo prostě něco udělat třeba online, nebo přijít na nějakou platformu. Já jsem tak právě viděla, vy jste měla šiškový tanec. Ano. Vy jste tam těma šiškama a to dávalo i jako rytmický zvuk. Nikdy mě nenapadlo jako použít šišky, protože
že jo, koho by to napadlo a docela hezky. Aha. Jak vás napadne tady tohle, nebo ty lidi vy jste pozvala a oni za váma přijdou, nebo jak tohle vypadá? Přesně, no a mě hodně zajímají i ty různý zvuky, nebo byly nějaký jako filmy zvuk luku, nebo někde prostě jako že i netradiční, že jo, zvuky, že člověk využívá skartovačku, nebo prostě cokoliv běžný zvuky. A takže tím bych se taky chtěla hodně posouvat dál. A ten šiškový tanec to má základ ještě v tom, že já jsem kdysi zveřejnila šiškový video, kde hážu takové šišky rytmicky, je to teda v mém rodném městě a vlastně já jsem vzpomínala na své dětství. Protože tam byly malý úplně jako smrčky, takový hličinany a my se přes ně přeskakovali se sestrou, když jsme byli malí. A teďka já jsem koukala vlastně teďka z okna a říkala si, že je to hrozný výšce a je prostě to je takový tak krásný, takže jsem jí chtěla vzdát hold a vyšla se a to byl takový spontánní nápad, vůbec jsem to nepromýšlela a jako vzala jsem říkala, pod tím jsou ty šišky a vlastně jsem házela a teďka to mělo taky ohromnou sledovanost, ale lidi to nikdy nepochopili, že si mysleli, že a tam je ta druhá strana mince, že hážu proti kameře, že chci sestřelit ten mobil nebo že chci jako a já říkám, no já si vlastně pinkám se stromem, to je prostě i motiv takový ty dětský hry nebo něčeho takového, návrat toho dětství. No a ty šišky, ale lidi jako, taky v nich to něco jako probouzelo, takže chtěli ty šišky, že já jsem potom otočila ještě s lambionkama, jako jsem na to navázala šišky a pak jsem právě vymyslela ten tanec, vlastně u pana Krause taky jsem vzala ty šišky, že jo, výzvu k tanci. No a teďka právě byl Mezinárodní den tance a já vlastně jsem se ozvala, oni nabízeli jako možnost nějaký workshopu, takže na to Střeckém ostrově vlastně jsem měla právě, mi umožnili půl hodinku, že můžou lidi přijít a naučit se vlastně to šiškový tanec jako aktivitu pro všech, tanec pro všechny. No a přišla spousta právě mladých lidí z toho Instagramu. Vás takhle podpořit. A bylo to nádherný, protože vlastně toto uvolnění a mi prostě psali, jak je to vyzenovalo, co se mi rozdělí, že jako nějakým způsobem to fakt je příjemný, no, pro ně. A teď mám právě taneční dílny na Jezerce, budu mít druhý díl 12. května, pak ještě 2. června, kde vlastně taky jednak je to navázaný, to první byl právě ty zvuky. Ještě tak je zajímavý, že ty lidi píšou, proč nehrají, jo, když tam nedám zvuk, když tam není hudba. Ale pro mě je důležitý právě nechat ty autentické zvuky třeba toho místa, přírody, jsou tam třeba ptáčci slyšet, nebo já když třeba tančím, někdy se do toho směju, nebo tak, ale vlastně to se překryje, že jo, když se tam dá vy tam tu hudbu vlastně dodáváte potom až Instagram. Pomocí toho Instagramu. No, přesně tím tak. pádem vy tancujete třeba na prázdno, jenom na tu přírodu a na ty svý pocity. A já většinou si teda jako pouštím i tu hudbu, aby to bylo jako do toho, ale vlastně pak se to úplně jako, já jsem trošku jako chaotický člověk, takže je možná, že to úplně nesedí, takže někteří lidi píšou, že to je mimo rytmus a tak. Ale vlastně ale mi ani to jako tak nevadí, protože vlastně to, že se snažím to nějakým způsobem po svém udělat. Jo, nechci se zařadit a chci motivovat ty lidi, aby právě, že to nemusí být dokonalý. Nemusí to být prostě tanec, jako je to krásný tanec na baletní špička, ale každý na to prostě nedosáhne, ale je to v pořádku. Prostě můžeme si zablbnout takhle po svém. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli tu choreografii, jestli to nějak jako plánujete, nacvičujete, nebo jestli to prostě jde přirozeně jako z vás? Jo, jde to přirozeně improvizace. Že právě, že naposledy tu Ada, tu jsem se nějak připravovala, to bylo hodně úspěšný potom v té Francii, dokázal převodit, to je zase jiný příběh, protože vlastně já jsem tam jako Josian Piche, jsem jako alternativní ego, kde si někdo založil vlastní jako účet na TikToku a vlastně jsem profesorka lesního tance, vymyslel si tam úplně jiný příběh, využil jako za vás. No, jako, ale využil moje videa. Nějakým způsobem je tam i hlas jako francouzský, nějaký bílej političky. A oni mě jako tam začali zbožňovat ty Francii. Aniž věděli, že jsem to já, ale zbožňovali tu Josian. Takže to ještě takový, pozvali nás tam umělecký festival do Remeše, který teda nakonec neproběh, ale my jsme tam stejně byli setkali se s těmi francouzskými fanoušky, že to má takový zajímavý vývoj. Ale já vlastně jsem ráda právě, že to jako tu hudbu vyjadřuju právě na místě, že si to nepřipravuju. Tak. To je správný, no, to je fajn. Že to je autentický. No, takhle ze srdce.
To máte. A hodně zmiňujete, hodně cestujete, takže cestování je asi váš jeden z dalších koníčků. Jo. Vlastně tanec, vytvarnice nebo jako návrhářka a teďkom ty koláže, třeba někdo neví úplně, co to znamená. Pojďme jim trošku objasnit vlastně, co to je koláž dělat, nebo jak bychom jim to přiblížili. Koláž je vlastně výtvarná technika a může být teda jako manuální, tak i digitální, ale mě baví právě ta manuální. Baví mě práce s těma nůžkama, to, že si můžu, nebo že se trhá ten papír a vlastně jednotlivý můžete si vlastně otevřít jakýkoliv časopis, vytrhat si prostě stránky, které se vám líbí. A pak vám to postupně, a ono uvidíte, že vám to v hlavě začne pracovat, že nějakým způsobem se něco k sobě víc hodí, něco chcete dát jako k sobě, ale může to být třeba úplně protikladně, úplně jako, to pojme úplně surrealisticky. Já se pak nebo to můžete dát do nějakého barevného tónu, ale vždycky vám tam, když si tomu dáte ten čas a prostě chvilku nad tím strávíte, tak vám tam vznikne takový zajímavý obrazec. Tedy třeba, já to tak aspoň mám, že vlastně si ho dopředu nevymýšlím. On tam prostě se najednou přede mnou vytvoří, zjeví se. A to je hrozně krásný, protože to jsou ty vnitřní světy, které v sobě máme, taky můžete takhle předat dál. Já vám rozumím, protože já jsem začala malovat obrazy jako teda barvou a tak různě kvůli jako svým emocem, protože mám hodně energie, jsem takovej člověk, mi přijde takový ADHD, že ráno vstanu a jsem jak motorová myš a právě to malování mě hrozně uklidňuje a dělá mi to dobře, že tam opravdu namaluju ty svoje emoce, ty to pocity. Taková terapie, takže vy to takhle dáte z těch obrázků. To máme takhle vaše koníčky. Ještě něco, co je váš koníček a třeba někdo to neví? No ještě knihy hodně, což teda na Instagram to částečně tam doporučuju knihy a vlastně mám tady 14. kroužek Dindil severské literatury, přezbožňuju severskou literaturu a to začalo taky tak jako nenápadně. Já jsem se chtěla spíš někam zapojit, jako, ale vlastně jsem se to musela nakonec vytvořit, protože skandinávský dům, nebo teda říkal, že nic takového není, ale že mě podpoří, že mě třeba nasdílejí, nebo tak, to jsem tenkrát ještě dala přes Facebook, jo, jako je ta skupina uzavřená, ale vlastně se povedlo tam nabalit taky spoustu lidí, těch zájemců o tu literaturu, ale jsme se udělali úzký kroužek, kde se scházíme a to jsem vždycky chtěla si popovídat o té knize, získat právě ty různý názory, ty dojmy, že to je hrozně obohacující. A chci napsat právě knihu, takže to mám rozepsanou, tak doufám, že se to podaří dokončit. Tak vám budu držet palečky. Co se třeba týče, když vy jste taková víc, že teda spojení s přírodou, tancem, knihy, a vlastně dnešní doba je hodně alkohol, drogy a tak různě. Máte třeba ve velkém městě nebo nějakou zkušenost s tímhle, jak třeba je váš vztah, jako jestli jste abstinentka nebo jestli si dáte třeba skleničku a je to pro vás v pořádku, nebo jestli jako jsou lidi, co jsou úplně proti tomu, protože jako tím, že jste taková jako pozitivní a dobře naladěná, tak nevidím nic špatného na tom, že si dá člověk třeba jako pivo a pak je to takový všechno efektivnější, jakože ten tanec třeba pak to jde líp, tak jestli třeba... Podle mě to jako, co by měl být, jako nepotřebujeme k tomu alkohol, to řada lidí tam říká drogy, že jo, na čem jedete, ale to vlastně tak není, to je opravdu jenom jako bez žádnej pozbuzující prostředků. Já teda, abych to neznělo teď blbě, já se přiznám, já jsem nikdy nečetla žádný komentáře u vás, nikdy, a právě jako ptám se, co napadá mě, abych tím nebyla ovlivněna, tak jsem se nedívala. Jasně. Já jsem ani neviděla tu show Jana Krause, jenom nějaký ukázky, ale vůbec jsem se na to nedívala a na všechno mám v plánu se podívat až potom, až vlastně spolu dokončíme tenhle podcast, protože jsem právě nechtěla být tímhle ovlivněná, ale nebudu lhát, napadlo mě, jestli právě si nedáte třeba skleničku nebo pivo a udělá vám to tu náladu, ne, že... to vůbec nepotřebuji, to je právě to je úplně krásný, že to jde, jakoby ten tanec vám to dodá, tu energii. To vůbec není o tom, jako to uvolnění, ta kreativita. A proto já to jako doporučuji lidem, že to, jako
tím se dokážou osvobodit od nějakých třeba stresujících myšlenek, frustrací, protože to fakt pomáhá. Ten pohyb je zázračný. A mě to hodně pomohlo právě, já jsem nebyla třeba takhle komunikativní a ten tanec mi pomohl jakoby dokázat s lidma komunikovat, otevřít. Takže fakt je to úžasná věc. A vy jste zmínila, že vám někdo napíše teda do komentáře, na čem jede a tak. Já teda opravdu jsem nečetla nic, tak právě jak třeba na tohle reagujete nebo odpovídáte do těch komentářů? Nebo... No, dřív jsem hodně odpovídala, jsem to snažila vysvětlovat, ale vlastně teď už vím, že potom tam byl takový komentář, že mi hodně pomohl, jako, že mu vlastně vadí, že to vysvětluju. Ale já jsem si najednou uvědomila, jako, že se obhajuju. A já jsem si pak věděla, že to je hrozně důležitý, že vlastně já to nemusím zase před každým jakoby se obhajovat nějakým způsobem. Takže už jako třeba blokuju některé ty hanlivý komentáře, které mě prostě posílají do blázence nebo nějakým způsobem tomu nerozumí. Jsou i taci, kteří vás posílají do blázince, jo? Určitě hodně, nezapomněla jste z prášky. V začátku to byly jako horší, jako i ty komentáře, ale že i staří nemají být na internetu, prostě takovýhle jako poznámky. Nevím, jestli je tajný, nebo jestli třeba nám prozradíte aspoň třeba tak jako za obaleně nějak svůj věk. 50. Já jako to prozradím. Máte 50. Ať víte, jako máte energii mladé holky, že? Jo, já jsem si, to není věk důležitý. Je důležitý prostě, jestli dokážeme nějakým způsobem tím druhým ukázat něco, nadchnout je. A jako řada těch mladých, já právě tam mám širokou základnu, si myslím. Pak tam je hodně těch mladých lidí, od jako teenagerů až je pro ty starší teď už, jo. Takže vlastně... A je třeba, Ivanko, něco, co byste těm nenávistným komentářům nebo těm hejtrům třeba vzkázala, jestli si třeba myslí, že vám tím ubližují, nebo třeba jako, jestli vás zajímá, jako proč to kdo dělá, nebo odůvodňujete si to nějak? Já už to takhle neřeším, jako přímo ty hejty. Ty myslím, že budou hejtovat stejně tak jako tak. Ale já bych si jenom přála víc tu toleranci, jakoby odlišného chování, to je celý, jo? Že by lidi prostě neměli hned na první dobro odsuzovat, pokud se s tím třeba dosud nesetkali. Já proto mám takový pojem jako unheimlich od Freuda, to jsou prostě lidi, kteří možná to děsí právě to, že se s tím nikdy jako nesetkali nějakým způsobem, neví, co se s tím počít. Jo? A vlastně tak to je jediný, co prostě přála bych si prostě tu laskavost a že prostě když se mi to nelíbí, tak můžu odrolovat, nemusím se tam zastavovat, jo? Nemusím někdo prostě sledovat. Prostě nevyjadřovat se, nechat to jako nezdílovat zbytečně negativní názor a když už chce někdo něčím podpořit, ať to napíše, ale nezhazovat, neurážet, že někomu to může... No to mě mrzí, když to jako dělají jako, a dělají to řadě těch lidem na Instagramu nebo prostě to virtuální světě. Sama jsem tam, jako samozřejmě já to znám tady ty zkušenosti, ale právě kliknete třeba na ten profil a zajímá vás, kdo vám třeba napíše právě tu urážku, že třeba na ty zuby nebo na něco. Podíváte se na toho člověka? Jo, někdy jsem se i podívala, nebo někdy jsem se právě zkoušela tomu přijít na kloub, odpovídat, ale vím, některým je tendenci opravdu urážet jako pořád, jako nic jiného neměli, byl to jenom program toho, že prostě je nenávistný jako komentáře. Ale tak nějaký zase na druhou stranu mi i psali lidi, kteří změnili názor, jo, což mě hrozně potěšilo, že nejdřív to přišlo divné, nebo jako je možná tam zanechali nějaký negativní koment, ale pak se omlouvali třeba dokonce, jo, takže myslím, že to má prostě smysl, ukazovat to a nějakým způsobem tomu jako nebát se jít do toho. No. Možná třeba na poprvé, když někdo zobrazí váš profil, tak to pro něho může být šok, protože přece jenom jste extravagantní, je na vás něco jiného, ať už je to móda nebo vaše vystupování tím tancem, tak pro někoho to může být jako... Jo, já to chápu to. A právě třeba potom, když už, nebo si třeba pustí tenhle podcast, tak uvidí, jak vy to máte a třeba ty lidi názor opravdu změní, nebo si spíš pak zvyknou, že vlastně to jste vy. Taky to tak bývá, no. Takže... Ale jsem ráda, že jsem to udělala, že prostě se neschovávám. To pro mě bylo důležitý. No, jo, to je super. Já jsem viděla, že vy tvoříte nějaký, jak bych to řekla, věnce, různý zdobený. Co to znamená? Co to je za význam? Zase jsem to nečetla, abych to slyšela prvně od vás. Já vlastně jsem měla i v začátku, tam měla takový cyklus, jako v rámci roční období. Já jsem měla vlastně tanec na oslavu každého měsíce,
začátku ten první rok jsem to dělala, aby to bylo jako takový i průřez s těma tradicema a tomu, že se jako mění za vámi ta příroda, pak tančí na tom spadaném listí, že? Nebo, a do toho třeba se občas právě se udělal věneček, dělala jsem tam jídlově třeba pampeliškové, jakoby splítala pampelišky nebo různý ty věnce na hlavu, jako květinový, což mi taky hrozně, je to taková činnost, kterou taky ženy dělali a je hrozně uklidňující, podle mě, splétat ty věci, traviny, já zbožňuji trávy, že prostě nějakým způsobem pracovat, vytvářet z toho něco nového, takže spíš to navázání na tu přírodu a prostě i ukázat, že to je vlastně škoda, že jsme se oddálili od té přírody, takže to byl to trošku takový návrat i k tomu rytmu, jo? Že my to většinou tak nevnímáme už, zvláště co žijeme třeba ve velkých městech, že prostě že hodně se pracuje, hodně se nevychází se tak jako do toho, nevnímáme že by se to mělo, jsou různý uzávěrky, pořád to prostě jde dál a dál, ale vlastně dřív to byly ty lidi žili s tou přírodou, že bylo jaro, léto a pak se třeba zima, byla to sklidnění, jo, nebyli, že na tom poli nebyl tak uzavřet a měli tam ten pro tu relaxaci jako ten prostor. A vlastně na to podle mě hodně zapomínáme. Jo. Teď se prostě jede do zedření a prostě není tam, kde vydechnout. Ano, takže tohle je můj jako takovej návrat se jako k tomu, k té přírodě a ke květinám. Já zbožňuji květiny, chtěla jsem být jeden čas květinářkou, protože mě i baví jako různě svazovat ty kytice, dělat se to. Teď tam třeba mám právě, že mám na každý měsíc jako květinu a taky to mám spíš takový, co mě ty květiny, i třeba sušený tam mám, co za to, třeba, že si usuším nějaký, jsem dostala nějakou květinu a vytvářím z toho zase novou tu kompozici a to mě taky hrozně baví. No, já vám děkuji za tak hezké vysvětlení a jestli takhle se zeptám, co je váš vlastně běžný den? Co děláte za práci? Nebo jestli nějak přiblížíte vašim fanouškům vlastně spíš váš osobní život, protože vy jste vlastně známá tím tancem, ale nikdy jsem nezaznamenala, že byste třeba mluvila a říkala něco o sobě, tak jestli třeba právě i těm hejtrům se tak jako představíte a oni vás třeba potom jako víc pochopí, tak jak byste jako popsala svůj běžný den a tím tancem teda jako chápu, dáváte ven ty své emoce, ale co je vlastně vaše jako skutečný povolání, zaměstnání? No, já jsem byla novinářka, teď jsem momentálně teda bez práce, ale vlastně tím se můžu naplno věnovat těm uměleckým aktivitám, takže můj běžný den opravdu vypadá tak, že dělám to, co mi dělá šťastnou, to znamená, že si připravu nějaký třeba ty šaty, ušiju si něco, pak jdu třeba točit ty taneční videa, nebo udělám nějakou tu koláž. Vlastně můžu to strávit jako svobodně, nebo zajdu někam za kulturou, právě, nebo do kavárny a píšu třeba na své knize. Takže teď to mám hrozně takový jakoby svobodný. Ale byla jsem dlouhodobu novinářka, byla jsem ve 2 odborných časopisech a to mě hrozně bavilo i třeba schánět reklamu nebo tak, takže třeba časem zase se objeví něco takového, co budu moc A pro jaké časopisy jste byla novinářka? No, byla to veřejná správa, takže pro časopis pro starosty měst a obcí a teďka Sdružení oboru vodovodu kanalizaci vydává taky časopis Sovak. Takže byly to opravdu jako odborný měsíčníky. No. A teď říkáte, že píšete knihu. O čem by ta kniha měla být? No, kniha by měla být taková fantazie. Já mám ráda takový to proplouvání časem. Takže já jsem měla rozepsanou vlastně jednu verzi, kde jsem měla jakoby prolnutí šlechtické roviny, květinářky a budoucnosti, kde by byla taková jako vize, takový moderní superstar, že to taky jsem fanoušek právě reality show. No, ale postupně se mi to ještě objevilo nějak jinak, takže teďka mám rozepsanou další věc, kde právě taky se prostě pomocí hodinek propadá do různých období ta dívka, takže doufám, že to teďka dokončím a že to budu moc fanouškům ukázat. Super, tak se budeme těšit pak na nějaké představení autogramiádu. Určitě uvidíme potom na vašem Instagramu. Máte i nějaký vize třeba o tom, že by vás ten Instagram mohl opravdu živit tím, že
nebo Instagram, řekla jsem to špatně, sociální sítě, že někdo třeba streamuje na TikToku, mají vlastně za to ty peníze a když už teda se tomu tak věnujete a vlastně baví vás to, dáváte do toho všechno, teď teda nemáte práci, jestli jako třeba ty streameři, nebo jak bych to řekla, tomu opravdu upřímně moc nerozumím, ale ti tiktokeři, tak oni z toho hodně žijou, ne? Oni jim chodí různý ty dárečky, věci. Přemýšlela jste třeba? Jo, přemýšlím o tom teďka docela intenzivně, ale vlastně nechci jít zatím, nebo nechtěla být ty placení spolupráce nebo propagovat jiné produkty, ale kdyby to bylo něco takového, vlastně to taneční, kdyby dělala nějaký třeba ty lekce nebo nějakým způsobem vyučoval to kolážování, což taky vedu workshopy, normálně spolupráce s knihovnou, takže to převést do toho online světa, tak o tom teďka uvažuji. Klidně můžete pozvat, jestli máte vy nějaké svoje jako programy, kam se můžou lidi připojit, tak můžete je pozvat. Vlastně třeba spousta lidí to neví, protože tím, že tam přidáváte hodně toho tance, tak to může třeba zaniknout nějaké ty jiný videa, tak jestli třeba chcete pozvat někam fanoušky. Nebo... Zatím to ještě nemám, uvažuji o Hero platformě. No. A vy jste mě hodně překvapila, že jste opravdu komunikativní. Trošičku jsem se bála, jak jako tu konverzaci povedeme a fakt super. Přemýšlela jste vy sama, že byste mohla dělat podcasty? Jo, mě by to bavilo, to jsem mi taky přemýšlel o tom, že bych zpovídal lidi o tom tanci, protože jak tam byly ty narážky na to, že netančím, oni tam byli i dost takový, že to pro ně není tanec, jo, to, co tam dělám, takže vlastně vysvětlit i ty různé formy tance, oslovat třeba zajímavé osobnosti z tanečního světa, tak to bych ráda dělala, ale já jinak jsem zvyklá, protože jsem dělala rozhovory hodně, takže to mi i hrozně baví, jak pro tu veřejnou správu, tak i pro Slovak, takže myslím, že to by bylo taky fajn. To si myslím, že hodně lidí o vás právě neví. To je možné. A vy vlastně tím, že na Instagramu nemluvíte, jasně, tak oni si neumí představit, já jsem si sama neuměla představit a vy jste opravdu jako komunikativní člověk i manžel, takže vy doma musíte mít fakt veselo. Není to, třeba můj manžel, tak ten mi řekne, nemluv, už chci klid. A máte to tak třeba doma taky, protože jako oba dva, tak... Já myslím, že to je v pohodě v tomhle. Já zase nejsem tak ukecaná, jako jenom když potřebuji jako sebe dostat ty věci, které jako chci druhým sdělit. A vlastně to je vlastně to, co chtěla říct k tomu tanci, že já jsem si dřív myslela, že tanec bude ten komunikační prostředek. Já se nevěřila ve slova. Že měla jsem takový období, že jsem si říkala, že to vyjádřit tancem daleko upřímnější ze srdce k srdci, že se tam nemůžou vzniknout žádná nedorozumění. Což teď jsem teda jako viděla, že tam ty nedorozumění stejně můžou vzniknout, takže asi je dobrý to jako dovysvětlit a stejně věřím ten komunikační jazyk, tanec. A je to hlavně univerzálně taky jako po celém světě. Jo. Kdokoliv, kdo to vidí, to video, jako ty Francii, Americe, jsou tam fanoušci prostě třeba z Anglie nebo úplně z celého světa. Vy vlastně se furt držíte toho jednoho podobného stylu, který vy máte a to je teda ten váš styl. A přemýšlela jste třeba o tom, že na TikToku nebo na Instagramu skáčou takový ty videa, jak holky si nacvičujou. Třeba teďkom vyšla, nevím přesně, jak se jmenuje, od Kellyna nějaká písnička a všichni na to tančí a dělají ty svoje jako choreografie. Zkoušela jste třeba něco být jako tím součástí a takhle jako ukázat, že teda ty pohyby a ten talent na to máte a jako ukázat jim, že já se to naučím? To úplně ne a není to můj cíl právě. Vůbec to není váš cíl. Já jsem ráda, že jsem došla, protože já jsem prošla spoustu taneční kurzy a jakoby vlastně mě přestalo bavit i na cizí choreografie tančit. Pak jsem si dělala sama a pak jsem došla k tomu, že vlastně to je to svoboda vyjádření a to je pro mě nejvíc. Ta totální improvizace. Pro někoho to může být až nějaký chaos, ale prostě to je teď jako to co mě hrozně baví. Tak... A máte, nebo vlastně přemýšlíte nad určitými projekty a nebojíte se třeba, že tím, že ten tanec, nebo že to už nějakou dobu vlastně působíte na internetu, že se to třeba těm lidem omrzí a nepřemýšlíte nad nějakou strategií, jak to třeba okořenit trošičku? Já myslím, že vždycky něco vymyslím. Právě, že jsem měla třeba tanec pro sochu, to mám taky velký plán, že by se i chodilo přímo po těch plastikách, třeba jako tam jako průvodce. A fakt jako s těma zvukama chci právě více pracovat, aby to bylo třeba na slova nebo nějaký poezie, tím, že třeba píšu povídku vlastně a třeba i jakoby
stanečnit, jo, takže prostě já si myslím, že bych vždycky něco vymyslel. Mm-hmm. No tak já se budu těšit, co nového vymyslíte. Je třeba někdo, kdo z mužů, sice máte manžela, ale třeba spousta lidí to nemusí vědět, máte třeba nějaké nabídky od mužů, nebo jak když tam tak tančíte, vždycky jste oblečená, hezky šaty, jsou tam třeba nějaké návrhy na večeři, nebo... No dřív mě oslovovali hodně, jako i třeba muži, ale jako já prostě jsem spokojená s tím, že mám manžela jako, a nepotřebuju nic jiného, takže já jsem to je vám rozumím, spokojená. Já jenom jestli jako jsou třeba takový muži, které se chytají na vaše tance a jestli... A to je spíš asi ta uvolně nebo z něco takový a já bych je naopak chtěla inspirovat, jako aby v nějakým způsobem, se tak i lidi, že abych tančila třeba pro někoho, pro kamaráda, aby jako se třeba uzdravil, nebo že jsou tam takovýhle žádosti, nebo k narozeninám, nebo tak, ale vlastně mým cílem je, já ani nechci být jako idol, jo. Pro mě je důležitý, aby ty lidi si uvědomili, že ten tanec je právě to, co jim může pomoct ve svém životě, to, co jim může nějakým způsobem od stresu jako ulevit, že to je krásná věc, takže spíš se cítím jako propagátorka tance, jako takový ty myšlenky. Já si třeba upřímně myslím, že vy svoji energii a to, jak působíte vy na mě jako člověk, byste mohla přidat zkušenosti jako fakt mladým holkám, který kolikrát tu sílu, tu energii nemají. A zmínila jste, že tancujete i pro někoho, aby se uzdravil, tanec na uzdravení a tak. Jestli jsem to pochopila dobře. To já spíš odmítám, jako, spíš pošlu jako video pozdrav nebo tak jako přání, ale občas jsem tančila jako pro sportovce, jo, třeba veslaře, hokejisty, ale to bylo jako z mý iniciativy, že chci podpořit, že třeba to nějaký způsob třeba buď sleduju, že ty utkání, nebo tak nějaký způsob s tím souzním. No. A věříte třeba, že tou přírodou, nebo jsou lidi různý, co věří na energie, nadpřirozeno nějaký ty síly, protože že jo, ve světě je spoustu energií, ať už se bavíme o internetu, já nevím, světle, něco, prostě tak můžou být i energie jako vnitřní, nebo to si myslím já, že taky něco je, to právě si myslím díky mé mamce, která se tady tomu jako věnuje, tak tím, že vy tancujete takhle pro své emoce a pro ty pocity, tak věříte tomu, že třeba vy se léčíte samu sebe tím tancem a jste třeba jako zdravotně asi na tom v pořádku? Tak. No já jsem rozumný člověk právě, takže jako nevěřím moc ty ezoterické věci a takový tyhle. Já věřím jako přírodu a ten vnitřní pocit, kdy jsem šťastná při tom tanci. A to je pro mě asi nejzásadnější. Takže není to navázaný na žádný teorie, na žádný filozofie nebo něco takového. A ten pobyt v přírodě samozřejmě uzdravuje jenom tak, že prostě si zajdeme projít mezi přírodu. To je jasný. No, tak paráda. Ivanko, je něco, co byste chtěla třeba vzkázat divákům, kteří mají právě třeba podobné pocity, jak vy, jsou kreativní, jsou v něčím extravagantní a chtěli by se projevit a bojí se třeba udělat ten krok, jak třeba byste je podpořila, aby začali, co byste jim vzkázala? Tak já určitě bych vzkázala, aby se nebáli a šli do toho, protože to stojí za to a jako překonat tu první fázi je třeba těžký. A můžete se setkat s nějakým nepochopením, ale prostě jděte do toho, protože je to krásný. Je to krásný, takže vy jste úplně se vším prostě smířená a to, jak vy tam působíte, tak nic vás prostě už nemůže rozhodit. Já myslím, že ne. Takže tam nikdo už nic psát nemusí, stejně je to zbytečný. Ještě vlastně, tohle je váš první podcast a tím, že vlastně působíte takhle na internetu, máte třeba nějaké nabídky na nějaký seriál, divadla nebo něco, ještě se vám nic takového měla jsem na reality show nějaký nabídky, který jsem odmítla, ale protože to není můj sen, jako někde působit. A jaká reality show, jestli se můžu zeptat? Survivor a Farma. Aha. A ten Survivor, no, myslíte, že to by třeba pro vás nebylo zajímavý? Tím, no že určitě to je ne. spojený s tou přírodou. No, tak to je pro mě asi moc velký adrenalin, jako i fyzicky náročný, takže to by pro mě A ještě nebylo. mě třeba zajímalo, protože tak jako jenom podle člověka jíte normálně maso, jíte všechno, nebo jste nějak jakože...
jsem asi normálně nemám nějaký... Protože třeba, jak jsem dávala, že máte přijít jako host, tak spousta otázek bylo, že jestli jste vegetariánka, jestli jste jakoby, jak bych to řekla, aby to jako oni psali biožena, jo, protože tím vlastně, protože vy působíte, jestli mi rozumíte, co chci říct. Rozumím, co to, jako lidi rádi škatulkujou a to právě bych taky jako chtěla, aby se lidi uvědomit, že vlastně, že je to nezařaditelný, jo, že oni si to rádi přiřazují k nějakým jako kritérium, ale vlastně se takhle vůbec necítí, jsem normální ženská prostě, která má ráda tanec, jo. Jako nic zatím víc není. Takže by zatím nikdo neměl nic hledat a nesoudit knihu podle obalu, jak se říká. Přesně tak. Takže... Ivanko, já asi už takhle, protože všechno, co mě zajímalo, tak jsem tak nějak z vás dostala. Skvělý. Moc vám děkuju. A já si myslím, že takhle je to moc. Asi z mojí strany všechno. A moc vám děkuju. Úplně jste mě dobila. Máte fakt pozitivní energii. Já mám úplně, co dneska budu dělat. Dobíječka energie. No vážně. Takže já vás budu dál sledovat a podporovat a těším se, až vyjde náš podcast. Tak děkuju. Díky moc, děkuju za pozvání.